Zdar, Strejčan, za vás vítám u dalšího bombastického pokračování ze hry Ark Survival Evolve. A jak můžete vidět, my jsme opět na centrálu. Já jsem tady společně s klukama, je tady se mnou Jožo, a tě zdravím, Jožko, ahoj. Čau tě. A je tady se mnou Seneta, a tě zdravím, ahoj. Ahoj. Tak, Seneta se nám bude mutovat, poněvadž tam u něho má mírný ruch, ale bude se ho to týkat taky. Možná si říkáte, kde jsme, tak konečně jsem našel, nebo Jožko mě dovedl k té bejšce, co máme tady na té sobce. A jsme tady z jednoho prostého důvodu, a to z toho, že jakoby naši bejsku vyrejdovali, nic moc nezabili, ale zrušili nám věž. A však chviličku vydržte, konec konců tady by měl být nějaký ptero a kluci, než se tady potkají a než se připravíme, tak to, ty máš ptera, Jožko, víc? Já už jsem pod jo, tak se tam zaletíme podívat, já vám ukážu, jak to tam dopadlo celý. S tím, že vlastně už se dostaneme k jádru pudla, my dneska půjdeme se připravit na raid a v příštím díle uvidíte raid. Tak, moment, já se musím podívat, kam to vlastně Pro, to, kde to vlastně, no, přesto, že? Přes celý Lava Island. Cože? Přes celý Lava Island musíš přejít. Jo, už to vidím. Počkej. Tady nějaký dropíček. Zkusíme ho. Co tam je? Kdyby náhodou. Šup. Jo, on se zrovna rozbil, ne? Tak to teda dík. Tak, jinak půjdeme teda raidovat, jak jsem říkal, to znamená uděláme si na Kvecelově platformu, uděláme si tam ten minigun, abyste se mohli podívat, jak to vypadá. A půjdeme vyřešit tady jeden spor, nebo spor, spíš jakoby ani ne tak spor. Co tady to hučí? Seneta, ty máš zaplavit mikrofon. Jo. S tím, že vlastně není to ani tak jakoby jeden spor, ale jde spíš o to, že jakoby Pegasusy raidnuli Etika, Senetu a Arakuse, jakoby kmen 3, a my to jim to tak nějak budeme vrátit, protože nejenom, že raidli tady kluky, ale raidli i nás, takže asi tak, takže není v tom jako nic, že by to bylo nějak osobní, je to jenom čistě prostě klasika. Klasika raidovačka. Tak, jinak vteřinku mě vydržte, mám tady trošku hluk. Tak, my můžeme pokračovat. Pes se utišil, mikrofon přestal šustit. Už já prostě nenajdu ani ten náš ostrov, jo, tamhle. Tak, já vám jenom takhle jako v rychlosti zběžně ukážu, jak to tam vlastně vypadá, nebo jaký jsme dostali v uvozovkách rekt, když jsme to. Rozbili mě tu mou věžičku, to mě teda mrzdí, protože tam teda nic nebylo, takže nevím, z jakého důvodu byla rozbitá. A vlastně vybrali bejsku, takže my půjdeme taky. A Seneta to řekl moc hezky. Seneta řekl, že když jakoby on musí začít od začátku, tak oni budou taky. Takže mrkneme na to a dáme to nějak dokupy určitě. Jinak jsem fakt zvědavej na to, jak se nám to bude dařit, protože většinu, nebo ne většinu, ale všecko vycraftil Jožo, protože já jsem vlastně jenom přišel už de facto jakoby k hotovýmu, protože samozřejmě na to nemám level, takže teďka budeme používat nářadí, na který nemám levely, a mrkneme se hnedka tady na bejsku. Šup, je normálně jako načtená všecko, a je teda pravda, že u Senety to neudělali kluci úplně chytře, ale u nás to kluci udělali docela chytře, a to, že vlastně si jenom udělali díru a nechtěli nic zabit, aby to nebylo vidět, kdo to udělal, ale nepodařilo se jim to, zabili, a tady vám to možná můžu ukázat jako důkaz. Tady to myslím někde máme. Moment, můj raft někdo rozbil. Jo, tady to vidíte. Nášeho ptera každýho 86 zabil level 189 Pegasusáckej, a někdo zabil Kemovýho ptera Nesaha, tam už teda není jméno, ale tady ty Pegasusy jsou jasný.
s tím, že abyste si nemysleli, že to děláme jako jen tak z hecu, to určitě ne. S tím, že vlastně tohleto jediný se jim nepodařilo a u Senety teda tam se s tím vůbec nepatlali. Tam to vyrejdili, jakože vyrejdili. A tady vlastně má věž nebo věžička rozpracovaná, ta je celá pryč, tam nic není. A nemám tady ani skříně, nic. Jaj, záseky, rychle pryč. Takže o materiál, který jsme přišli, tak si půjdeme nabrat. Máme tam nachystaný dva kvecely. Doufám, že z toho bude docela ranec zdí. Uvidíme, já teďka zaletím zpátky na ten Lava Island. A my uděláme to, že si vlastně nachystáme kvecela tady na tuhletu akci. Protože samozřejmě tam nepůjdeme jen tak, jakože na hulváty, na sprostáky. Joško se těší, že? Brutálně. Jo? Jo? A co budeš dělat, Joško? Všetko zničíme. A řekni, Jožo, co máš nachystaný. Raketomety, minigany, všetko. Chtěli jsme ještě dělat ten kanon, ale na ten už nemáme matroš, takže ten se nám prostě nepodaří. To by taky mohla být docela sranda. A my když budeme raidovat, tak půjdeme full. To znamená všecko, dyny, všetko struktury, bude. Všecko. A už našel tu jejich bejsku? No, už mám označenou na TikTok. Na mapě. Jo, se jde tady, jako u mě. takže máš, jo? Hej. Dobrý. Super parádička. Tak, hleďme. Šup sem, šup tam. Ačka, tady je někde ten... tady je někde ten zjebrý, jako u mě. Tak jo, se netam, my tě pomstíme trošku. Ještě, že toho Joži máme, Jožo tady dneska, když to zjistil, tak tady tryhardil materiál, aby jsme všechno měli. Takže fakt jakoby tohle to bude víceméně, budeme to nazveme to Jožův ride, jo? Tak počkej, já se musím podívat na mapu. Ale tak já jsem většinou vykradl ke Matianovi bejsku. Takže Kemo, zdravíme tě do videa. Kemo, zdravíme tě do videa. Doufám, že tvoje věci poslouží dobrému účelu. A já už se blížím tady k té naší bejsce, možná. Protože si fakt jako nepamatuju, odkud jsem vyletěl. Jo, tady to bude. To je někde pod tím vulkánem, že? Kousek, jo, tady už to vidím. Nebo nevidím, ale už to vidím jako na mapě. Vím, kde to seženu. Tak. Jenom můžu. Můžeš. Hele, Josef, prosím tě, já bych potřeboval ještě normální dalekohled. A prosím tě, proč mi vyházel takových nábojů, já na tohle nemám vůbec pušku žádnou. Shit. Teda jsem si uhodil. Vyházel úplně kvantum nábojů, mě už pterodaktyl neunese. Ale však ty poletíš... Pušky. Však ty nepoletíš na pterovi, ne? Pojď na kvecovi. Já nevím, já jsem... Ty zatím... si budeš stát na kvecelovi, no, kámo. Já jsem to před 2 hodinama pustil a byl jsem nahatej. Rozumím. A před sebou máš zbraně, tak pozri. Další. Ten kvecel je propadený pod texturou? Není. Je? Ne, dobrý, už ne. Já ho viděl jako propadenýho pod texturou. Tak, hele. Já s ním zaběhnu sem. Mám mu teda spíš dál od hlavy, že, Joško? Já jsem to dával odzadu. Odzadu, jo. A kolik tam dál 4? No, co myslíš, foundation? No. Asi, hej, nic jsem si. Jo. Hele, prosím tě, a myslíš, že bys mě mohl udělat rampy? Já jsem si zapomněl udělat... Máš pravdě, jo, rampy už tady mám. Jo, tak jinak tady můžete vidět, co máme. Já si to už asi dám k sobě. Vzal jsem si tady, nechci říct jednu, protože mám 2, ale jednu asi bude mít Seneta. 2 snajperky, protože to se rychle docela ničí. To máme zkušenosti z PvEčka. A někde bych tady měl mít, jo, tady Assault Rifle. Ty mám 2, tady do nich mám nějaký náboje. Jinak jako docela příjemná záležitost. V oboje 2, tohle to je bomba. A tady jakoby ta snajperka, ta prostě, ne počkat, na 3 mám snajperku. A ta snajperka, ta prostě nemá chybu. Jo, to je prostě, no moment, proč ne, jo, já nemám náboje, počkej, takže 4. Ou, co to bylo? Jožo, mám tě střelit? Je pergana. Jo, jinak ta je prostě, ta je fakt super, takže na dálku uvidíme, co tam bude. Já to teďka ještě všecko vyhážu.
zpátky do té truhly, protože budeme postavit na toho kvecela. A ještě moment, ukážu vám, co budeme stavět. Ježko, půjčím si na chvilku toho tvýho kvecela. Hej, podívej. Tak, dívejte, první věc, co, nebo takhle, my tam budeme mít jenom tady toto, tady tuhletu hruzu. Hranec, Ježko, prostě pojď do toho sednout, já chci vidět, jak to vypadá, když tam někdo sedí. Takže my budeme mít vlastně jenom tady tohle. A Jožo tady má ještě raketomet, ten vám taky ukážu, tady střelím do zdi. Prásk. Jo, takže to jsem... Bum. Takže Jožko má raketomet a jo, ukáž to? Ne, ne. Kámo, tak to je Brutus, jako. No, takže takhle to vypadá. A my jdeme takhle našňořit toho našeho kvecíka. Takže... shop foundationy... Ale tak já teda půjdu odzadu. Šup. A sem, takže půjdeme odzadu to stavět, takže moment, takže jedničku. Počkej, dám to takhle. Víš, že prosím tě, plásneš mi tam pak ty. Plásneš mi tam pak ty rampy, víš, že já jsem takový umělec, že mi to strašně jde. Hej, může ti tam dát. Hele, a nebude to, nebude ještě lepší, nebude tam lepší dát i takovýto zábradlíčko, aby mě se neta nevypad někde? No. Chci tě spravit? Hele, jo, zkusím to prosím tě udělat teďkom, já na to stejně nemám ten, já to stejně nemám level. Já tam dám ještě cylingy, ať to máme větší ze senetákem, ať se tam pěkně vlezem. Protože seneta bude střílet z long neck riflu. Já jsem hodil raketomet a... Jo, super. Jinak raketomet máme taky, takže to je docela fajn. Tak. Jo, protože on se hejbe, tak to tam nejde. Dobře, dobře. Ale zkus mě teda Jožko... Počkat. Já přemýšlím, kam dám ten machine gun jako. Tady uděláme asi střelecký věže. OK, takhle by to klidně mohlo být. Takhle to klidně může být. Super, to jsem toho ani nepotřeboval tolik, jak jsem si myslel, že toho budu potřebovat. Takže tohle to sem. Rampy jsme tam naházel, že jo, jasnačka. To je super, za to díky. Tak, počkej, víš, dáme tam senetovi i ptera a tady tyhle ty věci. Počkej, já mu udělám ještě tady to. Udělej jich tak 40. Můžeš? To. Těch. No toho. Zabradli? No, to už prdleníčka takovýho. Aby jsme jich fakt měli dost. Já tady udělám totiž ještě senetovi na ptera, kdyby potřeboval uletět. Z nějakého neznámého důvodu. Takže to, aby tam měl nachystaný. A, ale kámo, já potřebuji vodu. Máme tady vytaženou vodu někde? No, tu nám je skleník. Vzadu. Přijde, kde je vzadu? Tuto. Aha. Takže ani to tady nemám proběhnout, takže zrovna si můžeme ukázat... Počkej, jako... Ježišmarja, tak to je fakt skleník, jako. A je tam někde to pítko? No, víš to. No kým máte jen z toho, tak já nevím, víš? No já jsem nevyřetl. No akorát tam nevyskočím teď už, kámo. Ale ano. No ne. Teď to podělá. Pojď sem. Počkej. No. Jo, tady takhle jako, že se bugneš, jo? No. Počkej. No a teď jsem šutru, kámo. Definitivně. No a teraz hore. No to nejde. Nejde se. Počkej, já nemám staminu, musí se mi dobit stamina. Hop. Jo, už dobrý, no, dobrý. Tak, teď kočím až na vrch, ne? Jo. Tak. Pítko je tady? Je tady, super. No, konečně přestal řvat, Jarin. Že má žížu. Hop. Tak, no, odsaď už to jde líp. Tak. Jinak takhle vypadá vlastně ta bejska, takže to jste nemohli vidět v minulém díle, protože jsem to Jarin nenašel. Ale takhle to tady vlastně vypadá, takže taky super, kluci odvedli zase kus práce. A zdár se neťáku. Ale tady ten kvecel bude náš potom. Tak, máš tam někde ty railingy, Joško? No, už to robím. Super. Tak máš zase náboje do té odstřelovačky. Ty máš odstřelovačku?
No ten, tu long rifle. Jo, jo, tak to mám, počkej, dám ti. Počkej, dívej, stejně tady to budeme ničit, tak já tam dám normálně pin. A ten tam dám 1, 2, 3, 4 jedničky a mrkni dovnitř. Vyber si, co potřebuješ. Jinak Jožo, máš nějaký C4 ještě? Nebo C4 nebrát? Hlavou tě bolí, tuším. Ne, a obraz? Nebo, a takhle, budeme brát nebo ne? Asi nie, na čo? Máme ty raketomety. To je pravda, to je pravda. No, takže jo. Tak. Ještě jsem rozmýšlel, či zobereme T-Rexa, ale... Asi a na ne. Co? No potom zničit dvě struktury. Tam budeme mít dost nábojů, ne? Já to máš. Jo, počkej, počkej. Tak. Tak, počkej, to si vemu. Chviličku. Tak, musel jsem vám na chviličku zase odběhnout, takže malinkatej střih tam bude. Jinak jsme zpátky, oni jste nepřišli, fakt to byla jako chvilička jenom. Hoši, máte nějaký jídlo, Jožko, máš nějaký jídlo u sebe? V hladniče, malový. Jo, dobrý. Hoši, já jsem strašná výžírka, že? No, to je furt, jo, že ho mohl bys. A že, to, hnus? Hele. Bude to to, bude to střílet přes to zábradlí, asi jo, že? Jasně, bude. Ale fakt to tam radši dáme, protože já jsem řidič jako numero uno a mám strach, že bych se netu někde mohl vyklopit. Což by v kritickém okamžiku nemuselo být vůbec jako vtipný. Já tu máš. No, počkat. Kde jsi? Jo, jo, super, super, super. Protože už zase zdechám buď na hlad nebo na žízeň tady na té sobce, je to hrozný. Jinak dámy a pánové, asi se odstěhuju sem. Protože tam mě to jako fakt zničili a mě se to prostě nechce dělat znova. Takže... prostě hnuseček. A fakt jako to nebudu asi dělat znova tam tu věž, takže se... posuneme sem, postavíme si něco tady pěknýho. Jinak tady teda díky tomu asi, že to nebylo ve videu, tak... díky tomu... Jo. díky tomu, že to nebylo ve videu, tak tuhle tu bejsku nám nikdo neraidnul. Takže docela fajn, taky. Počkejte, to udělám kámo ještě jinak. Ne, počkej, tam nemůžu, takhle bych to udělal. Ne? Co jo, že to no, může být, ne? Takhle. To. Co, takhle víš, že prostě tady bude ten ptero... Seneta, tady si zaparkuj ptera. Tady do tohohle to, ať ti nevypadne. Potom až poletíme. Tak, já to dám ještě tady. Dám to vlastně takhle. Tak, a dám to tady takhle dozadu. Šup. Jo, takže máme taky dvě koje tam, když budeme střílet, tak aby jsme nevypadli prostě. Tak a tady do prostředka předpokládám, že asi plácnu ten minigun, ne? Co ty na to? No, alebo jsem ti pohodl tak. Počkej, počkej. Minigun taret. Tak. Tak, počkej, to jsem. Co je, on ti z toho spadl se nedá, nebo co? Asi jo, že? No, mě sadni si na něho a zkus tam přistát. A jak to nepůjde, tak... Tak jenom, tak když to nepůjde, tak ho normálně to zkus jako vyjít pěšky. On mě neunese. Jo. O, počkej, spravím tu bedňu hore. Ježe, dám to do prostředka úplně? Nebude to zavazat? Nebude. Dívej. Tak, jak se to plní? Daj do toho iba ty náboje. Jo, access inventory, OK. Hoši, tak to je Brutus, ta uprostřed, ta věž. No jo. Nenadarmo se říká, nedráždí džanzu bosou nohou. Ne, jako by fakt to není jako v nějaký pomstě nebo něco jako to vůbec. Nebo teda u Senety asi jo, ale u Senety je to čistý rage a hněv. Ale od nás je to jenom prostě výpomoc aliančnímu tribu. A vy jste si o to i hodně psali, takže jsem docela rád, že... to zní blbě, že se ne? Takže jsem docela rád, že vás raidli. Ne? Ne, jsem docela rád, že prostě to takhle můžeme spáchat tady s klukama a že na tom Jožko tady máknul prostě. Hele, je tady nějaká kůža v nějakým dinovi? To je pravda s tou postelí, to se ne? To poznamenal dobře. No nevím, ti to něco bude takého. Tak zkusíme nalovit ještě když tak. Jirek se opět tak možná. Okay, tak tu na nič. Tady je želvý vejce. Super.
Tak tady je denďák. Nebo teda ne denďák, ale dendyho ten. Jo, a ten má chytin keratin. Tak, počkej, ale tady... Mám. No tak počkej, tak já vyběhnu ještě ven na T-Rexovi něco natěžit. Mám tuto. Si... Máš a máš... Jo, tak dobře. Seneta, ty máš kůžu na postel nebo nemáš? Ne. Ne. Ale on tam ani nepostaví, že? Na týmí struktuře. No. To je blbý. O, tak si uhodí někdy dole, víš? Poblízku. Na nějakou jo, jasně. Jasně, jasně. Hele, tak co? Máš ju? Kraftíš nebo si ho mám vykraftit? Kraftím. Super. Parádička. Tak. Šup, jdeme tady dolů. Tak, dáme tam ještě tu postel. Tady na jedničku. Já si udám asi, tu dám určitě tady jakoby dozadu. Tady. Oši, tak to je brutální kvec, ale jako. Hop, to tam. Tady oši, nemůžete vypadnout, ani kdybyste chtěli, přeskočím to. No, přeskočím. Ale to bude dobrý. Seneta, co říkáš na ten minigun? Brutální, že? Mazec. No, počkej, jdeme to ještě naplnit. A potom asi uděláme střih. A budeme se nachystat jakoby na tu cestu tam. Já natočím ještě tu cestu, pak to utnu a v dalším díle bude, jak to budeme dobývat. A snad hnedka neumřem, aby to bylo aspoň jako nějaký díl. A kdyby to nějak se vyfejlilo, tak to dám asi do jednoho. Jo, kdyby se to nějak nepodařilo se raidnout nebo něco, nebo kdybych nějak umřel a musel se tam nějak dopravit hnusně škaredě. Ale vlastně já tady mám postel, takže to by šlo hned. Takže uvidíme. Já to tady ještě nabiju. Šup. Máš u sebe padák? Nemám. A kdyby si měl dva, hned bych jeden bral. Hele, tak ještě to taky můžeme udělat. Hele, Joško, tam nejde dát to simple rifle, tam je to advanced, že? Ano, tak ak máš tu pušku, tak taku. No tak ne, tak ta to není, kámo. Toto není. Protože mi to do toho nejde dát. Počkat. No ty to advance. Už. Dobrý. Jo, advance. A simple a tady advance. Jo, ok, kolik tam máme na boju v tom? To mám někde vidět? Když do toho sednu, že? 200 pade, to je málo asi, že? Já ti dám ještě z mojeho. Hele, dobrý, dívejte, já to tady pauznu, protože začíná být noc a vy byste tady stejně nic neviděli. A uvidíme se hned, jakmile budeme na té cestě. Takže zatím ahoj. Tak dámy a pánové, my jsme zpět, Jože už trénuje a my letíme směr Pegasusy. Takže Senetu jsme vzali do tribu po dlouhodobých úvahách, co s ním. Tak jsme ho vzali do tribu, pak ho tam samozřejmě, nebo pak se tam vrátí. Jsi tady někde Seneta na nějakém místě, kde nevypadneš? No tam nevypadneš určitě. OK. Tak jo, dobré. Joško, leď. Letíme 80-45. Já letím za tebou. A ještě jsme si mohli dát někde potom pauzu před tím napití. Mám. Postavička má žíže. Tak jdeme. Tak potom uvidíme, no. Doletíme tam a uvidíme, jestli to dáme do jednoho dílu, nebo jestli to dáme na dva, protože jsme se s klukama bavili, že buď to bude velice rychle, tím, že to vyfailíme, nebo to bude normálně na celý díl, a nebo to bude jakoby zase z naší strany jakoby rychle, protože to rychle dobijeme, takže uvidíme, možná to uděláme už v tomhletom díle. Seneta, je to Brutus, že? Ten machine gun. Já. Jožo? Ano. Letíš dobře? Ano, letím, prečo? No dobré, jenom se ptá. Vždycky je pod kontrolou, dělám. Vždycky, dobře, nechám to na tobě. Jseš velitel útoku. Seneta, pustíš mě pak do toho miniganu? Jo, tak ukazuje, že jo, tak jo.
Potom může jít zkumě, tu máme ten... Jo, raket, no, vidíš! No vidíš, vidíš, vy můžete střílet oba. Jde se napít, alebo... Jo, vyskočím si tady na glgačku. Už jsme blízko? Se celou mapu pojedeme. Jo? Okej. Okay. Ne, nepřistaneš tady? Ty daca ne? Proč jako? Kámo, on nepřistane? Už. Moment. Už. Tak. Super. Tak já tady vyběhnu. Dám si tady želvý sup. Nebo jak se to píše? Polivka? Polivka ne. Zupu. A jdem. Soup. Zupe. Želvy nežeru. Tak. Vidíš, ještě jsme se takhle připravili, Joško. Pojďte tady, ale to tam jsou nějaké biotarepy. Já letím za tebou, takže v klidu. Akorát teda ty jsi se z rychlejšího kvecala, viď? No, tohle to je tak, ale on je hodně naplněný, no. Nebo jako je hodně těžký díky těm strukturám tady a těm tisíci nábojům, co mám v tom miniganu, nebo co to je za hnus. Tak. Frčíme, letíme. Úplně mám strach už, jak to dopadne. Vejď na pohodu, vidíš. No, s taky myslím, ale co ty víš? Pak nás tam kluci nějak, tam budou mít nějakou vychytávku hruzo strašnou a rozbijou nás jak nic. Hele, a oni tam mají nějaký ty biotury, ty říkal, že? Oni tam mají toho vela všetkého. No a mají to nějak na stožárech, nebo to mají na zemi? Ne. Cože co? Na zemi. No mají kroplot a biotoreb. No a to, čím to budeme likvidovat, tady tohleto? Tím raketem jenom. A to bude asi rychlejší, že? Než normálně nějakýma těma snajperkama nebo něčím takovým. Ještě možná tím miniganům, ale to musí není jistý. Já to zkusím, nebo Seneta to zkusí. Jak tam sedí, ten klobouček. Už je, jo, tam je Joško. Joško, zpomal chvilku, ulitáš nám. Víš, jak vypadáš, Seneta? Pamatujete si hoši Predátora? Tam byl takovej ten Tex, ne? Ten, co tam žvejkal toho vězí maso, ten měl taky takový ten klobouk. Ten černoch nosil tu bezbolestnou, ne? Což byl ten rotačák. A s ním byl kámoš ten Tex. Tak se mi to takhle vypadá, když tam sedí. Otec se mi na bok. No. Jo. Texik. Kde oni to mají, Jošku, vůbec? Skoro tam. Jo? Jsme skoro tam. A mají to nějak jako hodně opevněný, nebo mají, oni mají nějakou skálu, nebo co mají? Mají to behemotky, potom biotarety a jaskyni. A v té jaskyni asi nevíme, co je, že? Děkuji za odpověď. Nevím nic. A tak rozbijeme dveře a pustíme tam trošku salvu z rail z toho machine gunu a uvidíme, ne? Ty budeš střílet raketometem a já budu dodělávat tím machine gunem to, co vyběhne. Jestli něco vyběhne vůbec. Zrovna jsme skoro tu. Super. Začíná pršet na vrch, jo? Navrch. Dobrá, ještě navrch? Tak to jsem já. No, se možná vejš trošičku. Říká si tam takhle do předního pohledu. A pod náma jsou někde, nebo co? No, tu nám bývali dole. Všichni kde dole, nic nevidím. No počkej, ty tam seš až. No, tady nic nevidím, kámo, ale... Tak to tam. Jsem ztratil i tebe. Tu na dole, ty behemotky. Jo, tamhle to jo. A tam vidíš už IP otáky. A asi budou na ten, na hodně range, že? Počkej. Uvidíme. Dole nějaký vorel. Kde seš? Jo, tamhle.
No, tak já zkusím přiletět ještě blíž. No, moment. Počkej, já teďka vyskočím na Kvecíka. Nabiju si všechny ty gany. Jo, ale jich tam docela dost, člověče. Počkej, si dám čtyřku. Nabiju to. Tak, zoomnem si. Mě zajímalo, jestli to, myslíš, že to rozbiju tou sniperou? Jsem to nikdy neskoušel, člověče. Ok, já jsem vypadal špetka. Počkej, kam letíš? Co se děje? To. Nevím, někam mě letí kvecal. Se netá? No já stojím tady za tebou, já ho neřídím. A kam letěl, pitoma? Bohno, já jsem ho dobral. Dobro, víš, co jsem šel. Hello. Doletí to tam vůbec? Ne. Nedoletělo, že? Seneta. Musíme blíž trošku. Hele, dobrý, dívejte. Já vám to tady pauznu a my se uvidíme za chviličku, anebo v druhém díle. Takže mějte se, zatím ahoj.